utkání proti Frýdku Mísku bude hodnotit i Pepa Skořepa. Pepo, ptal jsem se Tomáše Čachockého po tom divokém průběhu. Dva body jsou ziskem nebo ztrátou? No, chtěli jsme tři, chtěli jsme vyhrát, takže ztratili jsme jeden bod. Upřímně řečeno úplně. Hodně vyhrocené utkání, nemyslíš si už taková příprava tu oblastí na playoff? No, příprava. Tím, jak jsme začali, tak to vůbec žádná příprava na playoff nebylo, i když jsme si to říkali, že budeme hrát proti lepšímu týmu a před kole a jak jsme, my jsme k tomu přistoupili, jak lajdáci. Ve druhé třetině se to úplně změnilo, to už od nás byl hodný playoff, ale zase jsme od toho odstoupili a je to fakt, nevím, já už nevím, jak se tady tomu mám vyjadřovat. Já už několikrát jsem to říkal a nevím, co k tomu víc dodat. Kání nakonec Pepa Skořepa rozhodl v prodloužení a byl to jeho stý gol za Duklu, de facto v nedokončené páté sezóně zatím. Takže Pepo, věnuju ti, ukáž nám na kameru. Mockrát děkuji. Těší mě to. Co to pro tebe znamená? Je to taková historická meta? Ježišmarja, jako kdyby mi někdo řekl, že dám takových gólů v Dukle před pěti lety, tak bych mu klepal na hlavu, jo. Ale je to pro mě je to hrozně hezký. Jo, je stay gold, jo, mám teď husí kůži, ale to fakt je to hezký, já je to, nevím, no. Ale sedmistej bot je lepší, tady to úplně zaniká proti Čagimu. Pojď nám popsat ten golový moment, kterým jsme rozhodli o dvou bodech. Ježíš, tam bylo prodloužení, jo, tam to, Fronky to krásně zatáhl jakoby k nám, zpomalil hru, šel vystřídat a hrál to Čagimu a ten mě dneska, nebo od té doby, co spolu hrajeme, tak ten mě zásobuje a díky němu mi to krásně nahrál a díky bohu, že to tam propadlo. De facto bylo možná trošku ještě znát, vlastně se Tomáše Čachockého. Frýdek potřeboval bodovat, protože kdyby jsme získali tři body, už bychom měli jistý postup do předkola a oni by naopak byli hodně ze hry, takže bylo znát, že se odobrali. Jo, tak oni prostě do té první třetiny vlítli a bylo vidět na nich, že chtějí vyhrát a u nás to tak nebylo, prostě my jsme věděli, do čeho jdeme, jak oni prostě, že oni hrajou o všechno, ale prostě my jsme se k tomu tak jakoby ani nepostavili, jo. A jak jsem říkal před chvilkou, já nevím, jak si tady to mám vysvětlit. Dobrá, díky moc. Děkuji, taky. Ještě jenom jedna otázka, teď se jede do Třebíče, tuším, že o víkendu, tak Třebíč má fazonu. Docela, no, my taky máme docela fazónu, ale derby, každý zápas jiný, jo, je to derby a ten zápas bude úplně jinačí, jestli mají pět zápasů vyhraných, ale to derby je vždycky jinačí. Jasně.